Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na ten pěkný nůž od společnosti Morakniv. Jdeme na to. Společnost Morakniv je švédská společnost, která dělá takovýhle pěkný, zajímavý nože. Musím říct, že ty nože od nich jsou opravdu velice zvláštní. Jsou trošičku postavený jinak. Nejsou to nože, které by stály 5, 6, 10, 12 tisíc. Jsou to nože, které stojí kolem tisícovky, občas pod, občas trošku nad. Ten konkrétně stojí 1200. Nicméně za tu hodnotu vy dostanete nůž, s kterým vlastně jste ochotní dělat úplně všechno. Můžete ho mít vždycky zastrčený někde v batohu, někde připnutý a můžete se na něj spolehnout. Takže můžete mít jasně sebou nějaký nůž třeba od Hydry, který bude stát třeba 5-6 tisíc. Nicméně s takovým nožem mnoho lidí nechce dělat úplně všechno. A právě tam potom by přišel na řadu třeba takovýhle pěkný nůž od společnosti Mora. Nicméně tím je trošku dehonestuju, protože oni sami za sebe můžou být klidně primární nože a my si teď povíme proč. Ten model, takhle jak vidíte před sebou, se jmenuje Bushcraft SRT Black. Co to znamená? Bushcraft tedy, že bude nějakým způsobem udělaný pro ten Bushcraft a Black je kompletně v černém provedení, ale k tomu se za chvilku dostaneme. Co se mi líbí, tak je tohle pouzdro, který vlastně vy do toho ten nůž vlastně jenom jakoby hodíte a je zajištěný, držíte, jenom musíte se bát, že by vám někde vypadnul. Je to relativně dost spolehlivý a dostane k tomu možnost takovýchhle dvou prvků, kterými to budete připínat. Takže jedno je takovýhle uzavřený průvlek, provlačete tím opasek a vlastně s tím už nic neuděláte. A druhý je takovýhle průvlek, který umožňuje samozřejmě rychlé sundání, takže to můžete mít třeba i někde v batohu zastrčený a zajištěný právě za tenhle ten prvek. Nicméně klidně to tam můžete mít jenom vlastně daný takhle zastrčený nějaký kapse, vytáhnout a tak dále. Tyhle ty nože se opravdu velice dobře používají. To pouzdro je udělané z polymeru, tady vzadu tady máme ten mechanismus na to vyndávání, zadávání těch protikusů a tady máme samozřejmě otokový kanálek. To je o tom pouzdře tak nějak všechno, nahoře pěkný vroubky, takže když to vyndáváte, zandáváte, můžete si tam zapřít palec. Teďka se podíváme na ten nůž. Jak už jsem říkal, hodnota tohle z toho outdoorového pěkného nože je 1200 korun, což si myslím, že je super cena. Ten nůž má celkově 23 cm, 11 cm má čepel, 12 cm, potom logicky nám zbývá na tu rukojeť. Hmotnost je 175 gramů takhle bez toho pouzdra a tloušťka té čepele je 3,2 mm, což si myslím, že je tak nějak akorát a můžeme si od toho slibovat relativně dobrou odolnost. Když se podíváte na tu čepel, jakým způsobem je zpracovaná, tak zjistíte, že nahoře jsou relativně ostrý hrany, nic, o co byste se řízli a můžete to používat třeba na křesadlo. Máme tady drop point konstrukci, takže nám ten předek takhle pěkně padá dolů. Samozřejmě, jak je vidět, tak je kombinovaná ta čepel a je udělaná z 12C27, což je nerezová ocel, na kterou je potom nanesená DLC povrchová úprava, což je ve výsledku asi to nejlepší, co můžete na noži mít, co se týče té ochrany před tím vrubem, před nějakým poškozením, poškrábáním, samozřejmě i korozí, i když je to nerezovka, tak i proti korozi to tady máme a pochopitelně to nehází žádný odlesky. Jak jsem říkal, kombinovaná čepel, že vepředu rovná tady zhruba 2 cm zoubků, abyste s tím mohli vzít třeba i nějaký lanko nebo něco takového. Za mě je to nůž do pohody i nepohody, že když s ním budu chtít někde dělat nějakou lehkou práci, klidně můžu, ale vůbec bych se nebál s ním někde zabrat. Co se týče tvrdosti té čepele, tak máme 57 až 58 tvrdosti podle Rockwella, tedy HRC. Když tu čepel opustíme, vrhneme se na tu rukojeť, ta je udělaná z odolného polymeru a máme tady potom takový pogumování, hezkou povrchovou úpravu, díky který to v té ruce drží opravdu pěkně. Jak je vidět, tak ta rukojeť je dlouhá. Dejme tomu na moje standardně velké ruce, akorát je tady ještě nějaký půl centimetr místa pro někoho, kdo má třeba větší ruce, nebo samozřejmě kdo bude mít na ruce rukavice. Vepředu pěkná takováhle záštita, vybrání, aby nám ta ruka jen tak nesklouzla. A jak jsem říkal, opravdu ten grip je na tom velice dobrý. Vzadu máme potom takovýhle vroubkování, kdybyste si chtěli třeba ten nůž chytit na revers. Máme ho samozřejmě i vepředu takhle u toho hřbetu té čepele, takže tam si taky klidně můžete opřít prst úplně bez problému a jak jsem říkal, drží se to opravdu pěkně. Vyvážení je potom krásně
na ten ukazovák, takže za mě naprosto bez problémů. Ale ten nůž díky té ceně, díky těm materiálům, díky té povrchovce a všemu tomu, jak je to udělaný, je za mě skvělým parťákem někam do neznáma, když zkrátka půjdete, můžete se na něj spolehnout. Mora dělá spoustu dalších nožů, ale například většina z nich, nebo velká část z nich je z uhlíkovky, což se do ten bushcraft moc nehodí. V tomto případě jsem rád, že zvolili nerezovku, tedy 12C27 o tvrdosti 57, zhruba 57 HRC, což je za mě dostačující. Přátelé, děkuji moc, kdyby vás produkt zaujal, nezapomeňte se podívat dolů do popisku toho videa, jako vždycky tam najdete odkaz a nahoře v fíčku máte to plus něco dalšího. Díky moc, to bude pro dnešek všechno a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!